Ty creeper. Stou. Ty vole, on je střelil. Ty vole, on je střelil ten čurák. Ty vole, on je střelil ten čurák, vole. Ty píčo, vole. Triple, vole. On je střelil ten čurák, vole. Ty vole. Máš to? Jo. Ten kripl mi normálně střelil, vole. Za to, v pohodě. Zmrt, vole. Dobrý? Jo. Dal tě, nebo ne? Jo? Mě zál, vole. Střelil mě do nohy ten kripl, vole. Nechotám, on to má fakt nabitý, ten čurák. No. Vole, se střílí, vole, no. Má broky v tom, vole. No, má v tom broky, no. Mě ho mají střelil do nohy, ten kripl. Mě trefil do ramene, ale to je, to odrazilo. Ty krávo.